Zná to snad každý. Denně se auty dopravujeme do práce, do školy, vozíme děti na kroužky, na výlety nebo jezdíme za příbuznými. Takové cestování má však svá specifika. Už od roku 2006 v České republice platí povinnost používat při přepravě dětí menší než 150 cm a vážících méně než 36 kg autosedačku. Aby však splnila svůj účel, musí být správně používána. Jak bezpečně s dětmi cestovat se snaží rodiče naučit tým silniční bezpečnosti v rámci projektu Markétina dopravní výchova a aktivit Cestujeme s dětmi bezpečně. Proto už vítáme ve studiu Markétu Novotnou, krásné ráno, která právě řekne více k tomuto tématu. Hezky dobré ráno. Dobré ráno. Tak jakých chyb se nejčastěji my jako rodiče dopouštíme, když už jsme zmínili autosedačku, děti v ní? Když začneme u těch například vajíčkových dětí. Těch chyb je celá řada. Úplně na úvod vůbec správným výběrem té autosedačky. Koupíte autosedačky ukotvením a instalací sedačky a pak teda upásáním těch samotných dětí. Vy jste zmiňovala vajíčka, to jsou vlastně autosedačky, které už si musíme přinést do porodnice, protože bez nich nás často ani z té porodnice nepustí. Takže je to vlastně jediná taková sedačka, kterou si nemůžeme pořídit na míru přímo tomu dítěti, protože si ji pořizujeme již před jeho narozením. Zdůraznila bych opravdu číst návody, podívat se na to, jak má být správně vajíčko nainstalováno, v jaké poloze má být madlo toho vajíčka. Protože v jaké poloze má být madlo vajíčka? Často se rodiče domnívají, že madlo je jenom takový držáček, aby jsme si autosedačku přenesli, má být v té horní poloze. V té, jako nahoru přes to? Nahoru. Tak jak to vidíme za vámi na té fotografii, předpokládám. Ano, já jsem to vajíčko, že vám do toho skočím, přivezl právě do porodnice. A docela to pro mě byl ježek v kleci, takže jsem si ten návod, přestože jsem si to přečet, musel hledat na YouTube, protože jako nevěděl jsem si s tím rady. Byli jak jsme na tom stejně, se přiznám. Spoustu známých mi z porodnice volá, hele, tak co s tím teďkon? Ano, a jsme u toho. A k čemu tedy to madlo nahoře? Protože myslím, že často ho rodiče dávají právě dozadu za tu střížku za dětmi. Je to vlastně bezpečnostní prvek toho vajíčka. Pokud bychom poutali vajíčko na pás, ne na tu bázi, jak často už teďkon jenom na Isofix zacvakneme vajíčko, tak vlastně při tom prudkém zabrzdění fyzika nebo i při tom nárazu fyzika je neúprosná, dochází tam vlastně k těm silám, že nejprve by to vajíčko šlo, řekněme, jakoby směrem k řidičovi, směrem ke spolujezdci, ale pak by se vlastně vracelo směrem do té sedačky. A aby se úplně nenaklopilo na tu sedačku, tak je tam vlastně tento prvek, který to vajíčko zastaví a zachrání to dítě a dá mu ten dostatečný prostor. Vy jste zmínila Isofix. Pojďme nejdřív říct, že vlastně jsou dva způsoby vlastně upevňování. Ten první asi zřejmě vidíme za vámi, nevím, nemůžu to rozlišit, jestli to je ten Isofix, ale je vlastně klasicky. Dáte vajíčko a zacvaknete pás. A pak je ten druhý systém. Ano, já bych zdůraznila, že vlastně oba dva ty způsoby jsou bezpečné. Isofix je systém, který se vlastně snaží eliminovat chyby rodičů, kterých se právě dopouštíme při tom kotvení a při té instalaci té sedačky. Pokud si dáme záležet, tak i takhle na ty pásy, jak to vidíme na fotografii, můžeme to vajíčko bezpečně dotáhnout, bezpečně připoutat. Jak jste říkal, cvak. Isofix jsou vlastně takové dva kotevní systémy. Je to běžně instalováno na zadních sedadlech ano, automobilů. Spousta aut už to má jakoby v rámci toho. Přesně tak. Některá vozidla to mají i na místě spolujezdce. Tam je důležité nejenom zacvaknout ten Isofix, ale co nejvíc vlastně ten Isofix dotáhnout do toho sedadla, aby tam opravdu ta sedačka byla napevno a jenom na těch vlastně kotvách nelítala. Ono je i dost často, pardon, že vám do toho skáču, vlastně na těch kotvách, které vlastně vy zaháknete za ten Isofix, tak často i výrobci udávají červenou a zelenou barvu, takže možná můžeme i divákům prozradit, že ve chvíli, kdy to zacvakne a všude je zelená, tak je to zelená i proto jet. Přesně tak, přesně tak. Teďka my jsme nakousli to upevňování, ale pojďme si říci, jaké jsou teda ty nejčastější chyby, které my jako rodiče děláme. Tak potom, co už máme správně nainstalováno, tak je to, že vlastně špatně usadíme to dítě. Investovali jsme nemalé peníze ke koupi autosedačky a pak tam dítě jenom položíme, cvakneme a tak nějak halabala jako dotáhneme. Opravdu dát si důraz u toho nejmenšího dítěte, sesunout zadeček co nejvíce ke sponě, narovnat vlastně bezpečnostní pásy, ať už to budou 5 bodů, či jenom 3 body a opravdu je dotáhnout. Takový vlastně způsob, jak si ověřit, že jsme bezpečně dotáhli a dostatečně.
tak pokud vlastně se budeme snažit překroutit přes prsty ty bezpečnostní pásy, nemělo by nám to dovolit. Mezi to dítě a ty bezpečnostní pásy by se měly vejít jenom dva prsty. U těch nejmenších často se rodiče dopouští toho, že si spletou vlastně ramení chrániče, řekněme s chrániči hrudníku. Ne. Ramení chrániče mají chránit oblast krku a ta ramena, aby se dítě nepořezalo o pás právě v oblasti krku. Nesesouváme tedy na hrudník. Takže to, co tam dětem většinou vadí, tak tam prostě zkrátka nechat a vydržet. Ano, to. Protože ve finále vadilo by jim to daleko více, kdyby se ošívali a měli to sesunuté, za chvíli by je pás řezal vlastně do krku. U čeho bych se určitě zastavila, tak to je blížící se přísun zimních měsících, kdy asi řekněme si upřímně, nebo dejme ruku na srdce, dítě je nabalené, je v nějaké zimní bundě, málo komu, když je to i třeba krátká cesta, se asi chce to dítě vysvlékat. Ale i tak se asi dá říci, že dát dítě do té autosedačky v té bundě je chyba. Je to tak? Je to chyba, my říkáme, je to několik málo centimetrů pro život nebo pro smrt. To dítě, i když si myslíme, že ho přes tu kombinézu zimní bundu napevno dotáhneme, kdybychom se jako mohli vlastně pokusit si představit, že ho jako máme dotažené, teď bychom to jako povolili pásy, bundu mu sundali a posadili bychom ho tam pouze v tom tričku nebo slabém svetříku, tak zjistíme, jak ty pásy jsou na volno. Nicméně neplatí to jenom pro děti, platí to i pro nás, pro dospělé. Opravdu pás má vést přes pevné body, co nejblíže v těsnosti s tím tělem, to znamená sundávat veškeré ty zimní péřové buštíkaté bundy. Zmínili jsme různé typy autosedaček, ale co takhle ten podsedák? To je záležitost, která jako velmi se stále šíří společností. Kdy už budeme moct jít na podsedák? Už to, můžeme. To se ptají děti, ano. Mě se ano, ptali taky, že už jako taky na autosedačku ne, já už jsem velký, já už si podsedák. My říkáme ideálně nikdy. Podsedák je taková, řekněme, varianta pro prarodiče do auta nebo mít jí doma pro to náhlé a neobvyklé nebo neméně časté cestování taxíkem. Abychom zajistili to, že vlastně dítěti nepovede, pokud nebude mít autosedačku v tom taxíku nebo nechceme babičce kupovat velkou sedačku, že mu nepovede pás přes krk. To je totiž jediný, co ten podsedák umí zajistit. Vyzdvihnout dítě do takové výšky, aby mu bezpečnostní pás vedl vlastně ve správném místě přes klíční kost, nikoli přes krk. Vůbec nechrání trup, krk a hlavu toho dítěte. Markéto, pojďme možná prozradit divákům nějaké tipy, triky na to, jak zabavit děti při těch delších, dlouhých cestách, protože řekněme si upřímně, to bývá často o nervy. Kdy už tam budem. No, anebo když nemluví, tak jenom řvou, že? Tak. Je to taky takový oříšek. Když je toto krátké cestování do školky, do školy, určitě to děti zvládnou jenom s krátkým povídáním, co nás dnes čeká, co nás čekalo včera. U těch starších dětí můžeme si povídat o dopravní výchově, co jsme minuli za dopravní značky, jaké jsme řešili situace, ale můžou to být samozřejmě i jiná témata, která s těmi dětmi rozebírat. A co svačinky na cestu? Pitíčka do ruky. Křupky. Ano, sušenky. Může tak něco zaskočit. Dítě no. Připoutané. U těch nejmenších dětí je to ta častá zábava dát křupku, protože mlčí. Ale vlastně přesně sázíme na to, co kdyby to pití, ta křupka zaskočila. Máme strašně málo sekund na to, abychom tomu dítěti poskytli první pomoc ve chvíli, kdy se nám tou křupkou nebo vodou začne dusit. A teď jenom si představte tu situaci. Jedete, než zastavíte, kde zastavíte, vyhodnocení této situace. Než oběhnete auto, dostanete se k té sedačce, vypoutáte ho. Je to lidi dost často musí vstupovat do vozovky a tak dále. Takže raději na svačinku zastavit, doporučuji. Vy jste sebou přinesla ještě tady nějaké materiály, jestli k tomu můžete něco říct víc. Dětská autosedačka je bezpečnější než podsedák, více chrání trup a hlavu. Vypadám v ní více jako automobilový závodník, který ví, co je bezpečné. A to je pravda. Tady to čtu. Jsou nějaké sobě, jak vlastně nalákat to dítě do té autosedačky, tak aby si v tom připadal možná atraktivněji a právě netoužil potom podsedáku. Tady to říká, vypadám jako závodník. Přesně tak. Formule 1, rally, můžeme ukázat tyto sedačky. A jinak se jedná o materiál, který se vlastně snažíme distribuovat do škol a rodičům a upozorňovat tak na celou problematiku dopravní výchovy, nejen prostřednictvím těchto časopisů, ale celé řady pracovních listů a online materiálů. Už jen velmi rychle jednu větu, kde mohou lidé najít, na jakých stránkách nějaké typy, triky, rady.
Všechno naleznete na www.dopravnivýchova.cz. Říká Markéta Novotná, metodik dopravní výchovy. My vám děkujeme za návštěvu, ať se daří. A bezpečnou cestu. Já děkuju.